třetí den a naším čtvrtým turistickým cílem byl hrad Křivoklát. Přes všechny expozice, suvenýry a obrovské nádvoří jsme se dostali až na velké hradby. Tohle ví málo kdo, nebo tedla. Tedla. Pochodem mimo to kecám ještě jednou, jo? Smaž to. Tohle ví málo kdo, nebo teda podle internetu by to mohl vědět kdokoliv, ale tady na hradbách se natáčely dokonce i letopisy Narnie, a to druhý díl Princ Kaspien. Dole na nádvoří potom spoustu dalších pohádek a dokonce i Noc na Karlštejně, ale mimo to je tady nádherný výhled. Rozhodli jsme se vystoupat i do velké věže. Při dnešním krátkém výletu vzniklo spíš víc fotek než videí, tak tady vám je přidáváme. Dnešní výlet na Křivoklát byl sice krátkej, takový odpočinkovej, tudíž bylo krátký i tohle video, ale nám to nevadí, my jsme dobře dojeli domů, jako v rozumný čas, takže jsme si v klídku sedli k televizi, dali loka, Nikča udělala knedlo vepřo zelo a už se těšíme na zítřek, protože zítra to bude zase náročný, bude nás čekat pořádný výšlap, tak jsem zvědavej, kam nás teda vlaky dovezou a vy se nechte překvapit. Sledujte další video, mějte se, čau.